Bludný nerv a duchovní spojení. 21.5.2021 Elizabeth Peru. Nedávno se mluvilo o síle superměsíce a o tom, kolik lidí v komunitě světla zažívalo bolavé krky ve stejnou dobu, kdy byla zesílena kosmická energie. Mluvila jsem také o bludném nervu v souvislosti s jeho významem pro přenos světla vaším tělem a také pro katapultování vašeho duchovního vzestupu. Co je bludný nerv, proč byste o něm měli vědět a jak začít prosazovat jeho sílu ve vašem těle? Začátek bludného nervu v lidském těle vychází z dřeně, která je ve spodní části mozkového kmene. Bludný nerv, tedy vagus, bloudivý nerv, je pojmenovaný podle latinského slova pro putování. Je nejdelším nervem nervového systému. Poznámka překladatelky a což teprve u žirafy. Podobně jako systém kořenů, parasympatický nervový systém stéká vzadu do krku, rozbočuje se na levou a pravou stranu těla. Je odpovědný za fázování a parasympatickou kontrolu vašeho srdce, plic a trávicího systému za odpočinek světlo a trávení. Bludný nerv může zpomalit váš srdeční rytmus, snížit krevní tlak a zvýšit trávení. Aktivace a stimulace bludného nervu. Bludný nerv přirozeně vykonává svou důležitou práci při regulaci vašich vnitřních orgánů, trávícího systému, dechové frekvence, srdeční frekvence a určitých reflexních akcí, jako je kýchání, kašel a polikání. Můžete se naučit fyzicky takzvaně aktivovat a zvyšovat frekvenci těchto funkcí. Když fyzicky aktivujete bludný nerv, Okamžitě pošlete zprávu celým svým tělem, abyste se uvolnili, pustili a umožnili světlu snadněji zaplavit vaši bytost. Je to praxe, která může posunout vaše vědomí nahoru, protože pracujete s propojením těla a mysli soustředěným způsobem v reálném čase. Aktivace bludného nervu může také uvolnit zaseknutou energii v těle, což vám umožní snadněji pustit minulé zážitky, kterých se stále můžete držet. Je také skvělé pro uzemnění duchovních zážitků do těla a prosladění vědomí vaší hlavy a srdce, tedy osobnosti a duše. Jak aktivovat bludný nerv a zapnout vaše duchovní světlo? pomalé dýchání do břicha, pilates, jóga a pomalé protahování. Proto se cítíte tak uvolněně a v pohybu, když cvičení dokončíte. Cvičení je úžasně dobré pro vaše fyzické i duchovní zdraví. vystavení se chladu, svižná ranní procházka v chladném vzduchu s lehčím oblečením nebo zakončení sprchy studeným výbojem snižuje vaši reakci, boj nebo útěk a zvyšuje schopnost těla relaxovat. Poznámka překladatelky, to studenou sprchu vymyslel sadista. Spívání om Bludný nerv je spojen s vašimi hlasivkami, takže když zpíváte om nebo bzučíte v hluboké rezonanci, Přirozeně aktivujete nervové zakončení a vysíláte záplavu relaxačního vzruchu do vaší bytosti. Spívání také posiluje imunitu. Meditace. Meditace přirozeně uvolňuje napětí ve svalech, což zvyšuje napětí nervu a umožňuje snadnější tok zpráv mezi vaší hlavou a srdcem. Masáž a léčení energií. Obě tyto praktiky přirozeně uvolňují napětí v těle. Masáž od hlavy přes krk až k chodidlům stimuluje napětí nervu. Stejně tak masáž na pravé straně krku jemně masírující krční dutinu. Spánek na pravé straně. Spíše než na levé straně. To udržuje vaše srdeční linie volné. A otevřené, takže aktivita bludného nervu je vyšší, podobně jako postoj ležícího Budhy. Budha ležel, dosáhl osvícení fyzického přechodu na pravé straně. To je ta fyzická stránka se srdcem a duší na levé straně, otevřený a volný. Spojení hlavy a srdce tedy osobnost a duše. Jednou z největších rolí, kterou bludný nerv plní ve vašem fyzickém těle, je složitý přenos energetické informace mezi vaší hlavou a srdcem, mezi vaší osobností a duší. Abychom pochopili rozdíl mezi osobností a duší, to je energie hlavy a srdce, představte si, že duše se vyjadřuje prostřednictvím portálu vašeho srdce. Prostřednictvím portálu vaší hlavy, tedy vašeho mozku, je vyjádřena vaše osobnost. Vaše osobnost vytváří duše. Je to vaše lidská role a charakter se smyslem života. Probuďte se tím, kým jste. Přirozeným spojením hlavy se srdcem přijímáte přímé vedení od života. Od duše. Když to dokážete, vaše osobnost se stane mluvčím duše. Aby byly integrovány vaše hlava a srdce, bludný nerv usnadní toto spojení. Čím aktivnější a plynulejší je váš bludný nerv, tím snažší je vést svůj život duší a zmírnit hluk vaší osobnosti. Aktivovaný bludný nerv umožňuje hlavy a srdci předávat si informace bez přerušení, protože mezi dvěma velkými centry vědomí nerušeně proudí energetické zprávy. Spojení hlavy a střev, tedy vaše pocity ve střevech. A stejně jako jsou hlava a srdce energeticky a fyzicky propojené, tak jsou propojeny také hlava. A střeva, tedy centrum osobnosti a síly. Často se používá výraz důvěřovat svým vnitřním pocitům nebo střevní neuróza. Přemýšleli jste někdy, proč a co to znamená z duchovního hlediska? Za tento tok informací je zodpovědný bludný nerv. Vaše střeva mají vrozenou inteligenci. Je to centrum vědomí ve vašem těle, stejně jako vaše hlava a srdce. Vaše střeva jsou vaším centrem moci a řeknou vám, kdy se fyzicky pohnout, stáhnout zpět nebo zůstat. Využitím propojené týmové práce mezi vaší hlavou, tedy osobností, srdcem, tedy duší a vnitřnostmi, Tedy mocenským centrem, se dostanete do souladu s vaší intuicí a fyzickou duchovní zpětnou vazbou. Zajištěním zdraví a aktivity bludného nervu přirozeně podporuje toto třícestné spojení vědomí. Uzdravení vašeho těla, zesílení světla. Další důležitá funkce bludného nervu. Když je aktivován, doslova propláchne vaše tělo světlem. Zívání, ať už je přirozené nebo indukované, aktivuje bludný nerv a podporuje tok léčivého světla ve vašem těle. Zívání a okamžité připojení hlava srdce. Když zívnete, otevíráte čelist a celou zadní část krku masírujete tím bludný nerv a stimulujete centrum energie nadšení na spodní části krku poblíž atlasu. Pravidelné zývání Velké zývání je tedy fantastické pro zaplavení těla světlem a okamžitým spojením hlavy a srdce. Vyzkoušejte to před meditací. Zkuste to, když jste unavení, Možná dokonce zjistíte, že přirozeně zýváte při protahování, meditaci a při cvičení jógy nebo pilates. Zývání je přirozený, jednoduchý, přesto špičkový podnět k propojení mysli a těla. Rozvoj vědomí Bludný nerv je důležitý při přenosu energetických informací mezi hlavními centry vědomí těla. Aby bylo možné ovládnout svou lidskou existenci, tedy pracovat jako duše prostřednictvím svého lidského těla, je skutečně nezbytné rozvíjet spojení mysli a těla, duše. Každodenním zaměřením na jednoduchá aktivační cvičení bludného nervu můžete urychlit svůj duchovní růst. Rozvinete také hlubší pochopení toho, jak duchovní energie funguje ve spojení s fyzickou. Zažijete z první ruky, jak je vaše tělo božským nástrojem, který bez problémů funguje s mezifází energie, světla a ducha. Rozvíjení empatie, intuice a telepatie. A konečně velkou výhodou rozvoje dobrého povědomí o bludném nervu se zdravým spojením mezi hlavou, srdcem a vnitřnostmi je zvýšení přirozené empatické a telepatické schopnosti plus vaší intuice. Lidé často mohou kvůli špatnému vnitřnímu spojení nedůvěřovat své vlastní intuici. Pouhou prací se zvýšením bdělosti bludného nervu to můžete změnit. Když se naučíte vizualizovat bludný nerv komunikující mezi vašimi hlavními energetickými centry, začnete důvěřovat informacím, které obdržíte. Klíčem je aplikovat. Přijmout to, co vám říká vaše intuice a vnitřní pocity. Boraťte se podle hlasu svého srdce a zmírněte nadměrné používání své osobnosti. Naučte se přijímat pokyny od duše. Když to uděláte, zjistíte, že se otevírá celý váš život a získává větší smysl, odměnu, spokojenost.